V roce 1941 už bylo velmi zřetelně cítit, jakým tlakem působí německá okupační moc na domácí českou kinematografii. Šlo především o velmi násilné omezení počtu natáčených filmů. V té době už dávno ta výrobní báze, to znamená barandovské ateliéry a laboratoře, nepatřily nikomu z českých filmových tvůrců, ale zmocnili se jich právě německé organizace, které nechávali v tom volném čase a prostoru natáčet české filmaře, české filmy. Budiž objektivně řečeno, že čeští filmaři tohoto prostoru naposledy velmi výrazně využili, jednak co do kvantity těch filmů, bylo jich natočeno v roce 1941 ještě celkem 21 a zároveň i do kvality. Když si jenom takhle připomeneme některé tituly, tak si jistě vzájemně dáme za pravdu, že to jsou filmy, na které není ostuda se dívat i dnes po tolika letech, které uplynuly od jejich natočení. Zároveň už jenom při vyslovení těch titulů jednotlivých filmů si nemůžeme neuvědomit určitý výrazný národní nebo chceme-li nacionální aspekt těch filmů. Filmaři, pokud mohli, tak se utíkali k domácí klasické literatuře. To pochopitelně okupačním orgánům nevadilo, jinak by je nepovolili natočit a diváci v kinech byli spokojeni, protože se dojímali určitou sentimentalitou nad osudy našich předků z dob konce 19. století nebo počátku 20. století. Takže připomeňme si některé ty filmy. Advokát chudých, Turbína, Paličova dcera, Pan táta Bezoušek. Tady vůbec scény, kdy pan táta Bezoušek zavítá do Prahy a teď společně se svým zetěm a jeho pražskými přáteli putuje po takových těch pražských národních památkách, tak pochopitelně tyhle záběry diváky velmi rozněžňovaly a naplňovaly je pocitem nějaké národní hrdosti. Zároveň se objevila velmi výrazná skupina, můžeme říci, množina filmů, které můžeme označit jako takové melodramatické anebo společenské. Tady mám na mysli především filmy Gabriela, Modrý závoj, Rukavička a potom především slavný film Noční motýl, který je pochopitelně velkým kýčem, ale jak trefně zdůraznil Jiří Brdečka, kýčem, který je zároveň krásným filmem a filmem, který je sestaven z krásných obrazů a z krásných dějových peripetií. Co se týče tradiční veseloherní tvorby, protože veseloherní tvorba to vždycky byl pilíř domácí filmové tvorby, tak se tady objevil film Přednosta stanice s Vlastou Burianem, Roztomilý člověk s Oldřichem Novým, Tetička, výjimečný tím, že svoji jedinou hlavní roli v něm sehrál významný komik a herec Ferenc Futurista a objevila se také velmi úspěšná parodie Těžký život dobrodruha. A konečně v tom roce 1941 diváky v kině potěšil film režiséra Vladimíra Slavinského Nebe a Dudy, který vznikl podle původního námětu a scénáře autorské dvojice Jarka Motl a František Vlček. Ten film vychází samozřejmě z obliby jednak takových těch lidových témat a jednak z obliby herců, kteří pro takovýhle žánrový typ byli přímo předurčení. Tady se setkali v těch dospělých rolích dva, Jaroslav Marván a Jindřich Plachta. I ti z diváků, kteří film neznají, by jistě dokázali odpovědět na otázku, který z těchto herců hrál na jedné straně kapitalistu a na druhé straně takového lidového člověka, chalupníka a zároveň lamače kamenů v nedalekém lomu.
Pochopitelně tím kapitalistou byl Jaroslav Marvan a pochopitelně, že šlo o kapitalistu, který zpočátku je velmi takový nedutklivý, přehnaně přísný, arrogantní, a to nejen vůči svým dělníkům. Tady jako bych chtěl, tak jak zdůrazňovali někteří kritici, režisér a autoři, zdůraznit, jak moc ho zkazilo právě to bohatství.